Ahoj, já jsem Černodan a rozhodl jsem se, že budu kreslit komiksy s Kačarem Donaldem. Pro italský časopis Paperino, kam přispívá hromada evropských autorů, zejména Italů. Jejich tvorbu můžete vidět tady v tomhle časopise, nebo knihovničce, nebo jak to mám říct, super komiks. A jsou něčím zvláštní, když to porovnáte s takovou klasickou americkou produkcí. Jednak mají menší formát, ale hlavně ty autoři mají daleko větší výtvarnou svobodu. Tohle je třeba ještě docela dost v pohodě. Ale jsou tady takový, jak bych to řekl, takový avantgardnější experimenty. Podívejte se třeba na tohle, jaký má ten skrblík zobák. A tady je zase vysloveně ďábelsky promakaná kresba. Někdy je moc jednoduchá. Jindy příliš složitá. No a tohle, to už je vyloženě abstraktní umění. Zkrátka, každý takovej výtvarník Kačera Donalda, ale i Mickey Mouse, má svůj vlastní rukopis, no a časopis Paperino je, zdá se, vůči tomu docela benevolentní, kam až můžou ty výtvarníci zajít. Já už mám nějakou dobu takhle storyboard svýho pilotního komiksu s Kačerem Donaldem a včera jsem si zkusil titulní stránku, nebo první stránku, tak. A dal jsem to na Facebook a spousta diváků říkala jakože OK, ale nelíbili se jim ti kačírci. Přesněji řečeno, nelíbili se ty zobáčky, což zase jako můžu říct, že tyhle ty zobáčky jsou tady jenom takhle, jenom tady na tom obrázku a pak budou vypadat trochu jinak, protože zrovna tady křičí něco, drmolí, tak jsem je schválně udělal takový trochu rozházený. A nelíbily se i ty oči, že jsou moc veliký a že to nevypadá jako klasičtí kačírci. Tohle výtvarno kačírků totiž vychází z nového televizního seriálu DuckTales, kde se mi ty kačírci docela líbily, že mají větší oči. Ono to i dává smysl. Mláďátka přece. Jsou roztomilá proto, že mají velká světla. Tak. Takže mi přišlo docela v pohodě, když ty kačírci budou mít ty oči trochu větší, no. Ono vůbec, kačírci jsou asi největší problém. Já jsem měl problém hlavně se zobáčky, jak umístit zobáček. Aby nebyl moc velký, aby nebyl moc malej. Takže jsem se rozhodl, že bych je dělal takhle, jenomže zase spousta názorů je toho názoru, že to nevypadá moc dobře, no. Tak já nevím. Ono taky záleží vlastně na tom, jak se k tomu postaví vydavatelství, že jo. Takže to je kačírek tak narychlo v takovém tom novějším duchu. Buď to přibližně takhle, nebo nějak klasicky. Takže kulaťoučká hlavička, menší oči. Ten zobáček by měl být maličkej. Chtěl jsem to prostě tak trochu jako inovovat, no, ale podle názorů na Facebooku asi bude lepší,
když ty kačírky budu dělat klasicky. Klasicky takhle nějak. Napadlo mě, že by prostě mohly být trochu starší, já nevím. Nějak se mi líbí ty s těma velkýma očima. Já si tak celý. No. Ale možná bude lepší, když ze začátku budu konzerva a změny prosadím až postupně. A nebo zjistím, že jsem se nakonec mýlil se svým novým výtvarným pojetím a že bude lepší, když zkrátka zanechám klasiku. Tak. Mně se líbí, když mají kačírci větší nohy, takže buď to tak, nebo tak. Jo, ještě pro zajímavost, víte, jak se v italštině řeknou, jak se jmenujou v italštině? Jmenujou se qui, quo a qua. Qui, quo, qua. A kačer Donald se italsky řekne fakt jenom paperino. Paperino, což v překladu znamená house, jsem někde slyšel. A zkrátka, oni mu neříkají ani jako Paperino Donald. Oni mu fakt říkají jenom strýčku Paperino. Tak to jenom tak pro zajímavost. Tak mi do komentářů napište, jaký kačírci se vám líbějí, jestli mám kreslit spíš s těma většíma očima, který jste viděli v seriálu DuckTales, anebo jestli se mám držet klasiky a kreslit ty kačírky takový ty tradičnější, s menšíma očima. To by pro dnešek bylo všechno a já jdu dál kreslit, tentokrát ne kačery, ale tritonky, ale až zase budu mít někdy čas, na kačery se podívám. Tak zatím čau.